V lednu tohoto roku jsme vám v reportáži, jak probíhají rekonstrukce a opravy v Moravské Nové Vsi, ukázali, v jaké fázi rekonstrukce se Sokolovna nacházela. Uběhly 2 měsíce a městyс Moravská Nová Ves si může zapsat další historické datum znovu otevření místní Sokolovny, a to 25. března 2023. Celý akt otevření byl slavnostní a na něj navazovala úplně první akce v Sokolovně, a to jarní bál. Dnešnímu jarnímu bálu předcházelo slavnostní otevření Sokolovny. A je to vlastně krásné výročí pro Moravskou Novou Ves, protože poprvé se kolaudovala Sokolovna před 60 lety. Vzali jsme to trošičku i do té historie, protože pásku nám přestřihávali jak současní stavebníci, tak ti, co si postavili Sokolovnu tehdy před 60 lety. To znamená současní devadesátníci. Jak to dneska celé probíhalo? Přestřiženým pásky před budovou jsme se přesunuli dál do sálu, kde jsme slavnostně uvítali jak Sokolovnu, tak milé hosty za účastí pana faráře Mariana Kaliny a pana faráře Stanislava Kováře, který tady v minulosti působil, se Sokolovna požehnala, následovala prohlídka budovy. Kdo se tohoto slavnostního aktu zúčastnili? Zúčastnili se pozvaní hosté, zástupci všech spolků místních, aktivních samozřejmě, sportovci, milí hosté a církev. Kdy bude moci Sokolovnu zhlédnout veřejnost? Široké veřejnosti bude Sokolovna přístupná 1. května na Den lidových řemesel. Tady se v tu dobu sdružuje mnohem víc lidí, hostí, Moravčanů, kteří moravské už nebydlí, ale rádi se sem vrací, proto jsme se rozhodli, že bude Sokolovna otevřená ten den. Já bych vás tímto chtěla pozvat i s panem Sečkářem, který je jeden z té nejstarší generace, který nám dneska tu Sokolovnu otevíral. Chtěla bych vás pozvat na Den lidových řemesel, kdy bude budova otevřená široké veřejnosti. Jak vzpomínáte na léta, kdy byla poprvé otevřená Sokolovna? No tak byla velká sláva, protože tady také bylo všechno, bylo venku hody a stále byly malé v hospodách a byl to přínos pro obec. No. Všechno dělali brigádně. Sokolovna má svou historii a jsme rádi, že po zásahu tornádem opět vykvetla a bude moci hostit různorodé kulturní akce. A hned tou první po slavnostním otevření byl jarní bál. Na to slavnostní otevření Sokolovny, které začalo v 6 hodin, tak vlastně navazuje jarní bál, který začne ve 20 hodin. Co jste připravili za program? Hraje nám kapela The Teachers, která je tady v Moravské velmi oblíbená. A budou tady 2 taneční vystoupení, a to Adriany Maškové a herce Jana Ciny. Jarní bál pořádá městys Moravská Nová Ves. Vlastně je to úplně první akce na Sokolovně, takže i proto to pořádá městys, pak už budou následovat další akce. Spolky se velmi těší, že už tady můžou také pořádat své aktivity. Jaký byl zájem o tento jarní bál? No tak zájem byl nebývalý, v podstatě za posledních 10 let nepamatuju takový zájem, kdy jsme vlastně uspořádali tady stoly ve 2 řadách i nahoře, tak to nikdy nebylo. Myslíte, že lidé jsou hladoví vlastně po tady těch kulturních akcích, nebo byli zvědaví, jak ta Sokolovna vypadá? Vypadá to, že jsou i hladoví po těchto kulturních akcích, ale 100% jsou zvědaví, jak ta Sokolovna vypadá. Ano, připravili jsme i tombolu a vlastně tak hodnotné ceny jsme tady ještě neměli. Kdo vám přispěl do tomboly, nebo jak se zháněly ceny? Vždy oslovujeme místní podnikatele i spolky a stavební firmy, které vlastně realizují v naší obci stavební práce, a od těchto firm máme opravdu hodnotné ceny. Jaká je třeba taková nejhodnotnější? Nejhodnotnější je nafukovací člun z Gumotexu, ale i ty ostatní ceny jsou velmi hodnotné. Měli jsme velké dilema, vlastně, které ceny nechat v hlavní tombole a které dát do té menší, protože jsou to velmi krásné ceny všechny. Na tuto
slávu se přišla podívat opravdu velká část občanů Moravské Nové Vsi a mezi nimi jsme si všimli, že i babičky přišly plesat. Jak se vám líbí nová podoba Sokolovny? No, velmi se nám líbí, jsme spokojené, že jsme mohli se zúčastnit prvního plesu a budeme se těšit na všechno, co tady bude jako zajímat nás. Takže jsme ženy a chodíme do zahrádkaře a chodíme do jogy a prostě snažíme se něco dělat pro své zdraví. Na zdraví. Na zdraví. A můžete nám říct, jestli jste se těšili na dnešní akci? Těšili, protože byl covid, tornádo a Sokolovna rozbitá, tak jsme rádi, že je to spravené a že konečně můžeme jít na akci. Moc pěkné, jsme rádi. Já jsem dělala na úřadě 33 roku, no ale teď už jsou 13 roku důchodě, takže to už Tak ještě jednou na zdravíčko. Vám všem na zdraví. Jak vzpomínáte na to, jak vypadala Sokolovna předtím a jak se vám líbí teď v nové podobě? Zajedno to bylo už stará budova, no. A teď je to ohromné. Těšili jste se na dnešní program? No. A těšíme, no. Na co se nejvíce těšíte? No, podíváme se rádi na to přetančení. Jo, to nás asi tak nejvíc stálo, že... Sledujete Stardance, ano? Ano, ano. A hvězdy Stardance přijeli také pro Moravskou Novou Ves zatančit. Adriana Mašková a Jan Cina si připravili 2 vstupy, ve kterých svými tanci ohromili obecenstvo. Nezbývá než popřát Sokolovně spoustu krásných kulturních a sportovních chvil, spoustu radosti a zpěvu návštěvníků a hlavně dlouhá, dlouhá léta. Až